A dvakrát vítězství za sebou, celkově taky jediný čas pod 2 minuty v tom součtu. Aerobik Žíteň! Petr je připraven předat vám vítězný pohár. Kája a Honza samozřejmě i medaile. Stále hledáme Pepu děkana, ten zřejmě natáčí. Ano, Žíteň si zaslouží potlesk. Je to Líhaň rychlých dračic. Připravovat se mohou samozřejmě posádky kategorie Grand Prix, což je soutěž, která probíhá celou sezónu. Je to 10 závodů, 5 závodů v Čechách, 5 na Moravě a velké finále. Potlesk ještě jednou pro Žíteň. Tam bude veselo, to vidím. Jestli by kapitánka mohla vystoupat sem po tom schodišti a převzít si pohár. Kapitánka aerobiku Žíteň, prosím pěkně, sem nahoru. Půjčte nám jí. Petře, zmonitoruj to. Přátelé, čáp má pořád v hlavě ženy, je to otevřený, buduje reprezentační posádku na mistrovství světa dračích lodí, který se letos skuteční tady u nás v České republice. A možná, že některá z žíteňských žen